rámci městských oslav uspořádali pěknou akci také strážníci městské policie. Na sokolišti dětem předvedli svoji výstroj a výzbroj a děti si dokonce mohly vyzkoušet ochranné vesty. Prohlédli si nejen služební zbraně, ale také narkotizační pušku, kterou strážníci používají ponejvíce na odchyt toulavých psů. Kromě narkotizační pušky používají strážníci k odchytu psů i méně sofistikované prostředky, jako třeba odchytovou tyč. Strážníci také dětem zábavnou formou připomněli základní pravidla bezpečnosti chování v silničním provozu, kde se děti pohybují jako chodci, ale také velmi často jako cyklisté. A s jakými přestupky u dětí se městští strážníci setkávají nejčastěji? Děti ani nepřekračují nějak zákony, nebo tak to není o dětech, to je spíš o rodičích, že je doma nevychovávají, protože děti ty přestupkové řízení za prvý to s nimi ani řešit nemůžeme, protože není zákon ani věk na to, ale ty jejich přestupky spočívají v tom, že rodiče pošlou vyvenčit ty jejich miláčky, pejsky třeba nebo tak, a oni ještě ani nevědí, že ho musí mít na vodítku, pustí ho na dětské hřiště, samozřejmě to po něm neuklidí, tam udělá někdy nějakou hromádku, takže to jsou takový a hlavně to jsou různý období, teďko třeba nastane období, kdy děti začnou vytahovat jízdní kola. Tak ty děti taky nevědí, ty malí, že můžou jenom do 10 let jako jezdit s doprovodem osoby starší 15 let. Ty děti nevědí některý, že musí mít přilbu, protože ani nemají rodiče, a to mají třeba doma peníze, aby jim koupili ke kolu přilbu. Pouště je ven. My to pak tady chytáme, samozřejmě ty děti poučujeme akorát, požádáme svým způsobem, aby z toho kola slezli a odvedli si ho domů a řekli mamince, že já tě pustím akorát s přilbou na hlavě potom. A ty přestupky jsou taky různé, akorát přestupky, které tady máme, takový ty, co opravdu už se řeší, a to je posíláním na sociální odbor, vyrozumění rodičům a tady to. Tak to u těch starších dětí, to jsou děti ve věku 13 až 15 let, předškolní mládež, jak tomu říkáme, kdy poprvé zkoušejí takový ty věci, co je lákají, to jsou ty cigarety a první čůča někde dáme za školou. A to je teď v současné době takový to největší zlo, který my tady máme jako s dětma, nebo pokud budeme říkat dětem do 15 let, děti teda ještě, tak to jsou ty největší zlá, no, že tady řešíme vlastně děti před školou, že kouřej, nebo že si někde dáme potajno koupí flašku a že potom ji někde vypijou. Samozřejmě řešíme, pokud se nám podaří zjistit, kdo jim ty cigarety dál nebo kdo je prodal, tak hlavně řešíme ty lidi, kteří jim to prodávají. To znamená v obchodníky, ať už v trafikách, nebo v těch večerkách, nebo takhle, protože většinou to koupí tam. A většinou to jsou třeba i, musím bohužel říct, že to jsou vietnamští obchodníci, který, to je úplně jedno. Ty mě hlavně vozisk, aby prodali něco, takže ty to prodají. No. Takže s dětma problémy nejsou, říkám, jako to je. Děti jsou zlatý, to jsou naši miláčkové.